Ahoj, vítejte u dnešního videa. Před nějakou dobou jsem vám slibovala video na téma spotřebované produkty a tak ho tady pro vás dneska mám. Doufám, že se vám bude líbit, protože už mi několik z vás psalo, kdy bude a co v něm vlastně bude, tak se na to jdeme rovnou podívat. Jako první tady mám takovouhle polévku z e-shopu holandské potraviny CZ. Já jsem s tímhle e-shopem několikrát spolupracovala, určitě jste viděli už i dvě recenze, myslím. Podrobné recenze jsou samozřejmě i na webu, takže odkazy budete mít buď tady přes to íčko nebo dole pod videem. Ale tohle to byla, myslím si, že kuřecí polívka a byla taková cítit jakoby taková prostě jako instantní. Ale nebyla špatná, byla taková slanější, ale bylo prostě cítit, že není domácí. Měla jsem i jinčí polívky a tam bylo prostě cítit taková chuť jako fakt výborný, ale tahle mě tedy moc nenadchla. Tentokrát už tu mám něco sladkého, takovéhle čokoládičky, byly to takový dukáty, jsou teda taky z holandských potravin, je to mléčná čokoláda, jsou to vlastně takový dukátky, opravdu maličky, akorát do pusy, je tam 200 gramů, všechny podrobné informace opět byly v článku na webu, tuhle čokoládku určitě můžu doporučit a myslím si, že by to byly i třeba super dárky právě z těch holandských potravin. A měla jsem i hořkou tuhle čokoládu, přímo tuhle variantu, ty pastelky a ty byly taky moc výborný, ale ještě tady nějaký mám, tak ty vám ukážu zase někdy příště. Takže tuhle čokoládičku doporučuju. Jako další tady mám z holandských potravin takovéhle lékořicové bonbony. Určitě se leknete lékořice, protože podle mě tu lékořici moc lidí jakoby rádu nemá. Já jsem jí sama nikdy nejedla, ale od té doby, co jsem prostě ochutnala ty lékořicové bonbony z holandských potravin, jsem si tu lékořici zamilovala, protože je opravdu výborná. Tyhle jste byly takový obalený v nějakém cukříku, různý hvězdičky a byly tam právě takový hnědý, tmavý a světlý, každá měla trošku jinou chuť, ale byly výborný, určitě je moc doporučuju. A i pro ty, kteří tu lékořici nejí, protože v tom nebyla vůbec cítit. Nebo nebyla, byla, ale prostě lehce ne. Já si vždycky pamatuju takový ty černý hnusný pendreky, který jsme neměli rádi a z těch bonbonů jsme je vždycky vyhazovali, nebo z těch pitlíků od bonbonů a nechtěli jsme to jíst, ale tohle, to jsem si fakt jako zamilovala. Dál tady mám z holandských potravin takovéhle karamelky, tohle byly takové kuličky, karamelové kuličky zabalené v nějakém moučkovém cukru nebo nějakém bílém prášku, byl to podle mě cukr a ty byly moc dobrý, ale hodně sladký, bolely mě z toho zuby, protože já když je cpu sladkým, tak prostě ty zuby mě bolej. Můžu je určitě doporučit pro milovníky karamelu. A tohle byly takový obdélníčky vanilkový a ty byly taky moc dobrý, ale přijde mi, že jsem v tom ten karamel tolik necítila, ale byly výborný, nemůžu to jakoby nijak hanit. Určitě bych je doporučila. Tak a teď už tady mám teda takovouhle čokoládu Karla, je to bílá čokoláda, je to česká čokoláda, výrobce Karla je z Česka a teďko se hodně řeší teda palmový olej. Právě v čokoládách a v různých výrobcích, takže v tomhle právě není, takže tu můžu doporučit a byla moc výborná. Jako další tady mám doktora Popova Acne Tea, je to teda bylinný čaj jako doplněk stravy právě, který by měl čistit zevnitř to tělo a tu pleť. Já jsem tady nějaké účinky moc nepozorovala, ale pila jsem ho proto, protože mi chutnal. Je to opravdu bylinný čaj, takže pokud nemáte rádi bylinky, asi to nebude nic pro vás, ale je moc dobrý. A já se ho určitě znova koupím, abych prostě něco pro sebe dělala, protože to chci pro sebe dělat. Jako poslední z jídla a pití tady mám tahle ten kytel syrop, ten byl v nějakém brandnu z boxu, mám pocit. A je to vlastně taková domácí šťávička, tohle je mátový. Bylo to moc dobrý, je to takový sladoučký, já jsem si to buď dávala do domácího nealka mochita, když jsem si dělala, nebo jsem si to prostě dala do vody s citrónem a fakt jako dobrý, můžu to doporučit. Myslím si, že to teda stojí něco kolem 120 korun, což je dost, ale určitě bych si to někdy znova koupila, nevím, kde se to dá koupit. Je tam vlastně takovýhle nalejvátko, nebo jak bych to řekla. A tyjo, to voní opravdu tou mátou. A ještě si myslím, že se dělá bezinková varianta a určitě to taky můžu doporučit, je to fakt super. Teď tu mám takový něco jako doplněk stravy a dezinfekce třeba do úst. Já to hodně používám na podzim právě, když jsou různý chcípavky a v zimě je to propolisový antibakteriální spray do úst. A jednoduše si vždycky prostě stříknu do krku, když cítím, že se na mě něco leze, nebo když někdyž prostě vpálí v krku, tak vím, že na mě něco leze, takže prostě se snažím třeba každý den si dvakrát do těch úst stříknout a já na to nedám dopustit. Pravidelně to kupuju to téměř každý měsíc, když to prostě spotřebuju, takže to u mě nesmí chybět. Teď tady mám dvě svíčky, jedna byla teda z IKEA, je to svíčka šeříková, byla taková menší, myslím si, že stála 25 korun nebo kolik. Ale
Teďko, když si k ní přičichnu, tak téměř jako vůbec nevoní. Když jsem si ji koupila, tak krásně voněla tím šeříkem a když jsem ji doma zabálala, tak absolutně jsem nic necítila, prostě hořela obyčejná svíčka. Takže šeříkovou vůni nedoporučuju. Ještě jsem z té IKEA měla svíčku, tu samou, akorát v takový té sklenice, která je takhle rozjetá. Měla vůni teda z kořice, si myslím, a ta teda vonila docela dost intenzivně, oproti teda tomuhle, tam tu s kořicovou určitě můžu doporučit. Jako další tady mám takovouhle svíčku, to si myslím, že je svíčka od Breeze. Mám pocit, že jsem ji dostala někdy k Vánocům od někoho, od sestry, od mámy. A ta teda voní hodně, hodně intenzivně. Myslím si, že to byla nějaké fíky a čokoláda nebo něco takového a to určitě můžu doporučit, pokud ji někdy uvidíte. I jako hezký vánoční dárek, já si to určitě vymeju a tu skleničku si nechám, ať už na tušky nebo na cokoliv jiného. Teď už tady mám nějakou kosmetiku a ještě jednu věc v domácnosti, což je sůl do myčky od značky Denkmit, je to z DMK, stojí pár korun, myslím si, že 30 korun tohle z toho 2kg balení. Já používám všechny výrobky od značky Denkmit do myčky, ať je to sůl do myčky, leštidlo nebo tablety a všechny můžu doporučit, když jsem používala o dost dražší a i nevím, jestli byly kvalitnější, nezdá se mi, protože tyhle ty výrobky můžu úplně srovnat a kvalita je stejná, vždycky je nádobí prostě kvalitně umytý, čistě umytý, nikdy jsem neměla nic špinavého, takže určitě můžu doporučit a je to i podle mě velký šetření peněz, protože třeba od Somatu nebo od Finiše ty výrobky jsou předražený. Mám tady další tři věci z dekorativky, jako první takováhle řasenka od Oriflame Very Me Fat Lash Mascara, má umělohmotný kartáček a já bych vám ji určitě chtěla doporučit. Já ji vždycky kupovala v akci, když byla za 50 nebo za 60 korun, bylo to různý, prostě v těch různých katalozích byly různý akce. Vždycky jsem si ji koupila několik do zásoby, takže teď mám ještě v šuplíku do zásoby dvě nebo tři, myslím. Ale pak nevím, kde si je budu kupovat, protože teď už prostě nemám možnost, nebo nemám jak se dostat k Oriflame, nebo do Oriflame právě k tomu katalogu. Takže tak, možná budu muset vyzkoušet něco jiného a možná je to i lepší, protože bych prostě používala pořád to samé, neměla bych vám co ukazovat, ale můžu jí doporučit, je to moje nejoblíbenější řasenka, co jsem kdy používala. Jako další tady mám linky na oči od Essence, takovýhle malinký modroučky, já jsem si je kupovala před minulý rok nebo minulý rok, když jsme byli v Tunisu, právě abych jsou voděodolný, tak jsem si je právě kupovala k moři a úplně v pořádku vydržely, ale teďko, když už je otevřu a jdu se s nima líčit, tak už jsou takový prostě stuhlý a hrozně špatně se s nima maluje. Ale to nic nemění na tom, že celou dobu byly super, v moři vydržely, neměla jsem vůbec rozmazaný oči, což je super, takže vám je můžu určitě doporučit. A jako poslední dekorativky tady mám make-up od Gabriele Salvete, je to jeden z mých prvních make-upů, co jsem si kupovala, tak nějak z těch lepších, vždycky jsem kupovala takový nějaký bůh ví co. A ten mi určitě moc vyhovoval, byl to odstín 03 Honey, což byl takový tmavší, já jsem ho používala v létě. Tenhle make-up je takový jemňounkej, moc nekryje, ale dá se v pohodě navrstvit, takže když potřebuju něco zakrýt, tak to tím klidně zakryju. A můžu ho určitě doporučit, má takovouhle pumpičku, takže pro mě super, nejlepší aplikace a koupím si ho určitě znova, fakt ho doporučuji, je matující, i když moc nematuje, ale je super jinak. Mám tady jeden krém na ruce, což je u mě výrobek nebo zboží, který prostě já nějak moc extra nespotřebovávám, ale je to tady od značky Alessandro, ono se to asi bude lesknout a určitě si pamatujete, že já jsem ho dostala tenkrát k recenzi, byla to moje první recenze, tak vám tady dám odkaz, můžete se podívat, pokud chcete, nebo se radši nekoukejte, to bylo hrozný. Ale tenhle krémík nádherně vonil po vanilce, hodně teda jako vánočně cítím. Jak jsem říkala, voněl tady po vanilce, byl hodně hutný, hodně teda takový hydratační, krásně voněl. Určitě bych ho mohla doporučit a je to opravdu krásný balení, se na to podívejte. A jak můžete vidět, já ty výrobky vždycky takhle rozstřihnu, abych je mohla spotřebovat úplně do pídě, aby tam nic nezbylo. A mohli jste ho vidět, že jsem ho posílala Báře ve Swapu, takový tý miniaturce. Takže ten bych taky určitě doporučila. Pak z krému tady mám ještě teda takovýhle od Neutrogeny, je to teda s tou Nordic Berry, což úplně úžasně voní. Jak vidíte, já v tom mám balonky, protože já tyhle ty krabičky nevyhazuju. Nádherně to vonilo, krásně to hydratovalo, mám tady takový větší balení teďko s pumpičkou. Od Neutrogeny můžu doporučit hlavně teda jelení luj s tou Nordic Berry, protože to je něco úžasného, to tak nádherně hydratuje. A vlastně tyhle ty krémy taky, takže tuhle tu Neutrogenu z Nordic Berry miluju, zbožňuju. To je můj grál, svatý grál, asi tak bych to řekla. Jako další tady mám kokosový olej, ten je kupovaný v DMku.
Jeho 220 ml stojí kolem 110 korun, myslím, a je to univerzální mazadlo a můžete to využívat vlastně i na vaření. Já teda spíš na to tělo, ať už na pléti nebo fakt jako na tělo. Do vlasů ho používám, na suchý lokty, na suchou kůžičku u nechtu. Fakt univerzál, můžu doporučit a určitě to doma u mě nesmí chybět, takže si koupím další balení. A určitě bych to doporučila i jako dárek třeba k Vánocům, protože je to fakt univerzální. Na všechno nádherně to voní. Kokosem opravdu fakt jako super. Určitě doporučuju všema 10, můžu fakt jako doporučit. Můžu prostě doporučit. 30krát bych řekla, že vám to doporučuju. Teď tady mám dva sprcháče, jeden takovýhle od Isany, ten jsem vám ukazovala v nějakých nákupech. Je to nějaký mango, mám pocit, nebo něco takovýho. Tady to nevidím nikde česky. Marakuja. Krásně to vonilo. Moc to teda nepěnilo, ale jako já od těch sprcháčů nějak moc neočekávám a neutrácím za ně velký peníze. Tenhle stál asi 30 korun tenkrát. A krásně vonilo, umyl mě. Co dodat? Pak tady mám takovouhle miniaturku. Je to nějaký u nás doma Josef Lada. Byla to taková celá sada v krabičce. My to každý rok dostáváme od tety prostě. A mě to teda zvoní. Z kořice a jablka, voní to krásně, ale bohužel to taky moc nepění. A ještě k tomu byl v balíčku šampon o stejné velikosti, teda takový miniaturky a sůl do koupele. A ta byla krásně modrá. Já nevím, jestli to tady vidíte, jestli to je vidět, že je to modrý. Prostě to bylo modrý ty sprcháče a ten šampon a stejně tak byla modrá i ta sůl. A ta byla tak úžasná, tak nádherně voněla, to bylo fakt nádherný do té koupele, takže kvůli té soli do koupele se na to těším, že to dostaneme letos k Vánocům znova. Pak tady mám tady intimní gel od Nivea Intimo. Je nějaký double efekt s avokádovým olejem a kyselinou mléčnou. Co dodat? Cena docela vysoká, objem 250 ml. Určitě znám za mnohem nižší cenu, mnohem víc produktů a podle mě taková stejná kvalita. Takže za mě dobrý, ale znova si ho nekoupím kvůli té ceně. Když už jsme teda u té sprchy a tak, tak tady mám šampon od Avonu, je to řada Advanced Technique, je to teda na objem vlasů, je takový šedivej a vlastně tady to má fialový, oni mají ty řady označený i barevně. Nádherně voněl, klasicky jako tyhle ty avoňácký šampony, podle mě voní úplně všechny stejně, ale k tomu objemu určitě můžu říct, že objem dělal, ale myslím si, že zhruba po tak 3/4 té lahvičky vypoužívaný už jakoby přestal podle mě fungovat. Já si myslím, že když používám nějaký ty šampony, všechny možné produkty déle než jak třeba měsíc, měsíc a půl, tak pak prostě přestanou fungovat, nevím. Raději si kupuju menší balení než takhle velký a pak mi to prostě vyhovuje. Takže určitě bych si ho koupila znova, ale opět nemám přístup momentálně teďko k Avonu. Další z Avonu tady mám takovýhle šampon. Myslím si, že je to šampon je, protože mám i... Jak se tomu říká? Kondicionér. Tohle to bylo s nějakým s avokádovým olejem. Vonil příjemně, ten vonil tak jako opravdu... Já bych tam... Co bych tomu popsala? Řekla bych, že voní tak jako květinově. Nemůžu si na něj stěžovat, podle mě obyčejný šampon. A právě mi vyhovují tyhle 250 ml ty menší balení. A taky bych si ho klidně koupila znova, nebylo to nic špatného. Pak tady mám třetí šampon, ten teda by používal přítel, já ho teda používám občas, tak abych to právě prostřídala. A Head & Shoulders, co k němu dodat, myslím si, že je super, nádherně voní. Jako další tady mám suchý šampon od Sajos, docela ty suchý šampony teďko zkouším. Tohle je projemné, slabé vlasy bez objemu, takže bych to měla dodat trošku objem, což si myslím, že dodávalo, ale já jsem to měla ve vlasech hrozně vidět. Bylo hrozně vidět, prostě takový zašedlý tady ta pěšínka, znova už bych si ho nekoupila. Stál asi 120 korun nebo 130 korun a mnohem víc mi teda fungoval šampon, suchý šampon od Bali, který mi tyhle ty bílé fleky ve vlasech nedělal. Takže tenhle ten už bych nekupovala znova. Na světlejší vlasy třeba ano. Někdo mi tenkrát psal do komentářů, že mu tohle ty fleky ve vlasech nedělá, ale mě prostě dělá. Ať to stříkám odsaď nebo odsaď, prostě mám tam bílý, úplně šedivý vlasy, jak bych byla stařenka. Jako poslední tady mám na vlasy od Avonu takovýhle olejček. Je to vlastně taková kůra právě na konečky vlasů. Já jsem si to někdy i dávala jakoby na celý vlasy, prostě jako masku. Nechala jsem to klidně třeba působit přes noc a ráno jsem to směla.
Tohle to bylo s marockým arganovým olejem, nádherně to vonělo, už jsem měla několikátý balení, kupuju si i takovýto klasický, ale opět nemám přístup k Avonu, takže teďko jsem si koupila, myslím si, že od Garnier takovej oranžovej, Goodbye Damage, myslím, že se to jmenuje. Další tady mám takovýhle dva vzorečky, ty jsem dostala od Janči v balíčku, byl to můj první balíček od Faninky, tady vám dám taky odkaz, pokud jste nevěděli, tak se můžete podívat. Tohle to byl šampon od Schwarzkopf. Já bohužel ty šampony jako nijak moc neřeším, vlasy mi umyl, takže bych si ho klidně koupila i v plném balení. Jako další jsem měla v balíčku od Janči vzoreček tohohle z toho Nivea krému do sprchy. Na první použití to bylo super, ale asi bych si to za tu cenu, kterou najdeme v krámu, to větší balení, ani to menší bych si nekupovala, zdá se mi to zbytečně přehnaný. Jak jsem říkala, já ty sprcháče ani ty krémy nějak extrémně neřeším. Bylo to fajn, ale nechci za to utrácet takový peníze. Teď tady mám dvoje ubrousky odličovací, nebo na dětský prdelky spíš, já se tím většinou odličuju. Oboje jsou od Lintea teda. Jedny jsou Linteo Baby Care Comfort, Game Care Comfort, takže asi jenom bohužel jiný balení, možná tohle je asi novější, možná zrenovovali. Já je hodně používám třeba na cestování, když se potřebuju někde odličit, když jsme jezdili přes víkendy na slapy, tak tam jsem se prostě odličovala tímhle. Teďko je používám tak jako různě i s tím utírám prachy, vždycky kupuju za 20 v Albertu, když jsou ve slevě, nakoupím si nějaký do zásoby. Myslím si, že za tu 20 není mi to líto prostě ten prach s tím utřít. Používám to téměř na vše. Když potřebuju něco vydrhnout fixu ze stolu, ty ubrousky prostě dají dolů všechno, i masnotu z kuchyně, takovou tu třeba hnusnou zaschlou, tak to prostě vydolujou, vyčistěj, za mě super, doporučuju. A teď tady mám teda nějaký věci na pleť, začnu asi krémama na pleť, to byly tyhle ty krémy od Uriage, dělala jsem na ně samostatnou recenzi, takže vám tady dám odkaz, určitě se na ní podívejte, mohu je doporučit, byly super, určitě bych si je koupila znova. Ale mám tady teďko další prostě, který bych měla sdělat, takže až tohle všechno dodělám, tak nejspíš na ně přijdu. Zase ale chtěla bych teďko ještě vyzkoušet od Neutrogeny taky na akneickou, mastnou a dospělou pleť hlavně. Takže tak. Jako další tady mám od Dermacolu Acne Clear, je to čistící gel na obličeji, jak vidíte, já jsem to opět rozstříhla, abych všechno vydolovala. Používám ho už spoustu let. Je to s tea tree olejčkem, smrdí to tím tea tree olejčkem, ale mě to teda nevadí. Čistím si s ním pleť minimálně 3x-4x týdně, když se odličuju ve vaně, tak to prostě nandám na takový čistící kartáček, který mám z Rossmana a tu pleť si s tím vyčistím. Jak říkám, používám ho už několik let, určitě si ho koupím znova, teďko tady zrovna žádný nemám, takže bych měla vyrazit. A jako další na čistění pleti, tady mám takovýhle pleťový mlíko od Sien, je to teda z Lidlu. Čistící pleťové mléko, já vám tady něco řeknu, se zvláčňujícím komplexem, hydratuje pleť, udržuje její přirozenou rovnováhu pro všechny typy pleti. Krásně voní krémově, připomíná mi vůni Nivea. Já se odličuju většinou v umyvadle, odličuju se klasickým mýdlem, tuhým a právě pak dočišťuju ještě tímhle s tím a vždycky mám pleť úplně dokonale čistou. Právě pak ještě tady potom u stolu dočišťuju pleťovou vodou nebo nějakým tonikem nebo ničím micelárkou. A na tom tamponku prostě už nikdy nic není. Takže super, už jsem si koupila další balení, určitě jsem vám ho ukazovala někdy v nákupech a stojí to myslím kolem 60 korun. Doporučuju všema 10. Když už jsem u toho mytí obličeje, tak já si obličej myju mýdlem, klasickým tuhým mýdlem. Tohle je zbytek z mýdla doktora Popova. Je to taková ta lufa, nádherně to vonilo. Tohle bylo z vůní hroznů a to mýdlo vlastně vypadá v originále takhle. Je to fakt krásný, tohle je teda se zeleným čajem, tohle z toho hroznový víno bylo fialový. Nádherně voní, určitě to můžu doporučit i jako dárek, stojí kolem 60 korun. Odkaz vám dám určitě pod video, jsou fakt super, zbožňuje, určitě si znova objedvám. Jsou fakt super tyhle mýdla, určitě si znova objednám a můžu vám je doporučit právě i pro někoho jako nádherný dárek. Protože to tak nádherně voní, to jste v životě necítili. To jsou asi nejvoněvější mýdlička, který já jsem kdy měla v ruce a určitě jen můžu doporučit. Dál jsem na čištění obličeje používala takovouhle konjak houbičku nebo koniak, já nevím, jak přesně se to vysvětluje. Já ji mám teď teda suchou, tvrdou, ale tak nějak mi jako v té vaně zhnědla.
je taková tmavá, jestli od toho make-upu nevím, ale každopádně se mi to zdá už takový nehygienický, takže to posílám pryč. Byla z Jisku, stála mi 150 korun. Myslím si, že stejnou práci mi udělá kartáček za 30 korun z Rossmana. Dál na čištění pleti jsem tady měla pleťovou vodu od značky Today, ta je z Penny. Ta pro mě teda byla hrozná, tak mi zhoršila pleť, vyskákaly mi všude pupínky, jako jsem nikdy neměla. Je to teda nějaká prozářivou pleť, bez alkoholu, už nikdy hrozná byla. A nakonec tady mám teda takovýhle vzoreček, nebo to bylo v nějakém časopisu, nevím, jestli se prodává takhle malý balení. Je to micelárka teda od Eucerinu a to byla asi nejlepší micelárka, co jsem kdy měla. Je to 3 v 1 čistící micelární voda. Byla určitě super, ale díky té ceně bych si ji znovu nekoupila. Mám tady obyčejnou z DMK od značky Liren a dělá mi úplně stejnou službu, takže radši využiju tu, ale určitě bych ji doporučila. K dnešnímu videu je to tedy všechno. Já jsem si ani v duchu nemyslela, že bych prostě nazbírala takovýchhle produktů. Myslím si, že toho bylo docela hodně. Spoustu věcí vám doporučuju, spoustu věcí ne, ale to už tak bývá. Ty vidíte, jestli se vám takovéhle videa líbí. Mějte se krásně, určitě budu ráda za odběr a za nějaké hezké komentáře a opět se uvidíme příště. Ahoj!